těšíme se všichni na Štědrý večer, protože Vánoce se blíží. Tak já jsem si dneska tak trošku naordinoval Petra Habku, protože to je nedoceněný hudební génius, který ještě na své docenění čeká. A jedno video jsem nahrál, tohle Vandulovou, a teďka si dám ještě jedno video. Kdo to pozná? Například východ slunce a vítr ve větvích, a nebo píseň tichou, jak padající sníh. Tak to prý nelze koupit za žádný peníze, jenže zbývá spousta věcí a ty koupit lze. Jo, že víš, štěstí je krásná věc. Víš, štěstí je krásná věc. Že štěstí je tak krásná, jo, přepichová věc, ale prachy si za něj nekoupíš. Karton Malborek a taky porcelán s modrýma cibulkama, tapety parmazán. 5 kilo kunderáků nebo džínsy Calvin Klein, tak tohle to prý není štěstí, ale je to fajn. Jo, že víš, štěstí je krásná věc. Vždyť víš, štěstí je krásná věc. Že štěstí je tak krásná, jo, přepichová věc, ale prachy si za ně nekoupíš. Takovej východ slunce je v celku v pořádku. Peníze a mám radši, ty stojí za hádku. A když se někdy dočtu o zemětřesení, a tak si taky jednou řeknu k neuvěření. Jo, že víš, štěstí je krásná věc. Vždyť víš, štěstí je krásná věc. Že štěstí je tak krásná, jo, přepichová věc, ale prachy si za ně nekoupíš. Tak šťastné, veselé.